strana 47, cvičení 3b. Přečteme si zadání. Narysujte trojuhelník OPR, délka strany O rovná se 5 cm, délka strany P rovná se 3 cm, délka strany R rovná se 9 cm. Tak, náčrtek a ukážeme si, jak ten trojuhelník bude vypadat. Takže O, P, R, čili ještě Strany O, tady ta se bude jmenovat R, protože protilehlý vrchol je R a P takhle. A teďka tady doplníme délky. Délka strany O 5 cm, délka strany P 3 cm a délka strany R rovná se 9 cm. Tak. No, ale zbrkle se nebudu pouštět i hned do konstrukce, protože se musím přesvědčit, zda se to narýsovat dá. Podle čeho to poznám? No, podle trojuhelníkové nerovnosti. Součet dvou stran musí být víc než délka strany třetí. Tak, tohle to je. Takový vzoreček, jak to bude platit u nás. No. Buď budu počítat všechny tři možnosti, anebo zjednodušená pomůcka. Sečtu si dvě nejkratší strany a porovnám ze třetí. Takže v našem případě to nebude A plus B je větší než C, ale P plus O by mělo být větší než R. Takže dosadím P 3 cm plus O 5 cm. By mělo být více než. Aha, 9 cm, takže pozor! 8 cm, více než 9 cm, tak to teda ne. Tohle to já rýsovat nebudu. Neplatí trojuhelníková nerovnost. No, teď jo, kdybych to chtěl, tady ty kružnice, tak ty na sebe nedosáhnou. Takže konec. Rýsovat se nebude. Tento trojuhelník se narýsovat prostě nedá.